Dnes přijdou do studia dvě sestry, Lucie a Kamila. Co maminka provedla tak zlého? No nechce hlídat třeba jako babnoučata a takhle, jako třeba postarat se o ně. Mají každá rozdílný názor nebo potáhnou za jeden pro vás? Když ještě žil tatínek, tak si představovali taky kromě toho hlídání dětí, že na ten jejich barák na vesnici, takže tam budeme jezdit. Najednou maminka přišla s tím, no, že barák prodá. Mám o ně taky strach, protože se opravdu radikálně změnila, je taková tajemná. Mně by jenom stačilo to vysvětlení, proč je najednou všechno jinak. Slyšela jsem, že i ona se změnila jako fyzicky. Ale dobře, dobře, sluší to, zhubla. Změnila image, sluší to. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Co byste dělali, kdyby si maminka našla mladšího muže a ten měl dvě malé děti? Co to je mladšího muže? No třeba o 20 let. To už bych si řekla, že už se máma zbláznila. Hezký dobrý večer. Hezký dobrý večer i vám. Luce, i vám hezký dobrý večer. Dobrý večer. To, že máte sestru, to už jsem všem prozradil. To, že máte vlastně dobré vztahy, to jo. Jsem ale ještě neprozradil. Tak, a máte? Jo, máme. Dá se, no, teď jste tak jako otočila oči slov. To znamená, jako, že někdy se hádáte nebo nehádáte? Ne, nehádáme. Nehádáte. Takže jste sestry, jak se patří. Vy tady dneska budete se vzájemně podporovat, protože vlastně ten váš příběh se týká vaší maminky. Bohužel váš tatínek už zemřel, takže jste víceméně s maminkou, které jste oporou. A byť každá z vás už má svůj vlastní život, každá má dítě, vy jedno, teda sestra má dvě, malinký, tak by mě zajímalo, jestli maminku teď v tuto chvíli máte ráda, nebo jste naštvaná, anebo ji nemáte vůbec ráda? Jako mám ji ráda, protože to je prostě moje máma. Mm-hmm. Ale kdybyste prostě... ji měla ráda, tak byste tady neseděla. Přesně tak. Tak. A vám to odsouhlasila právě i sestra, která za chvilku přijde. Co maminka provedla tak zlého? No nechce hlídat třeba jako babnoučata a takhle, jako třeba postarat se o ně, nebo... A proč by to dělala? Tak jako její to babička jejich. To je pravda. A stejně se zeptám, a proč by to dělala, když se jí třeba nechce, nebo když se jí tak to jako nehodí? Tak jako můžu udělat třeba čas, aby nám třeba pomohla s hlídáním. Aha. No, takže vaše představa... A teď mi odpuste. A tudíž teda zřejmě i představa vaší sestry byla taková, budeme mít děti, zapískáme a babička přijde. Ne, tak jako třeba jako zhlídání pomoc a takhle. No já vím, když potřebujeme něco jakoby důležitého, třeba o jakoby to se postarat nebo to. Jako zařídit. Papíry jako a takovýhle. No, to stejně pořád, ale vychází úplně stejně, že když babička náhodou nemá čas nebo se jí to nehodí, no tak prostě je to váš život. Vaše děti, každá z vás má svého muže, tak byste se měli postarat. Asi jo, ale tak jako může je výdat. Může je výdat. No výdat je může, když má čas. Já jsem schválně začal těmi otázkami na maminku, jestli máte ráda, nemáte ráda, nebo jestli se na ní zlobíte. Takže teďka je to ta fáze, jestli jsem to pochopil dobře, že jí máte ráda, ale no. Zároveň se na ní zlobíte. Přesně tak. Že si neumí udělat čas. Že prostě jako by děti neexistovaly. Dá se to takhle jako říct. Mm-hmm. No, když jsem vám říkal na začátku, jestli by nebylo dobré pozvat sem i maminku, tak to bylo zvláštní oproti jiným hostům, že vy jste říkala, že ne, že to není důležité, aby se máma chodila. Protože by stejně neřekla vůbec nic nového, protože vám vždycky jenom říká, že nemá čas a že to chcete prostě jenom prostřednictvím obrazovky sdělit, aby se chytila takzvaně za nos. Je to tak? Aby se zastyděla? Ne, to zase takhle jako by ne.
tak aby si uvědomila, že ji potřebujete? Přesně tak, že jsme jí to. Jakoby i ty děti jsou pro ně jakoby ty vnoučata, i my a tak. Důležitý. Kdy jste byla naposledy u maminky na návštěvě? Aha, takže to už je nějaký ten pátek, že? No, nějaký pátek, jo. Měsíc nějaký. No, možná trošku díl. Možná trošku díl. Takže vy nemáte čas, ale to je tím, jako, že máte malý dítě, že jo? No. Dobře. Tak já to dopovím. Tak vy nemáte čas vzít vaše dítko a jít k babičce na návštěvu, ale babička si má udělat čas, když vy potřebujete zařídit úřady. No, dobře. Tak zatím je to jako celek pro mě docela pochopitelné, docela uzavřené. Když vezmu vaši sestru Kamilu, tak to už jsme si řekli na začátku, že ty vaše vztahy vlastně jsou dobrý, že jsou fajn a ku podivu, že ona s váma souzní názorově, že má stejný názor. Jo. Takhle, a vy se se sestrou scházíte? Jo, scházíme. Jo? Takže i s dětma? Jo. Vy je máte jak vyvážený. Já mám pocit, že děti jsou jako malinký. Vy máte Sašenku, že jo? Ano. 4letou. Takže děti jsou kolem sebe, ano, vidím. Kamilka 7 a Šimon 2 roky. Tak to jste si to naplánovali hezky. Sestry. To je fajn. Pozveme si vaši sestru. Jo, můžeme. Těšíte se na ní? Jo. Bezva. Kamilo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dvě sestry se domluvily. Tak, jedna, dvě děti, jedna zatím. Jedno, plánujete druhý dítě? Zatím ne. Zatím ne, jedno stačí. Jo, jedno stačí. Na starosti. Tak vy jste to vzala hopičkem, vy už máte dvě, tak třetí už neplánujete? Je to spontánní akt, takže proč ne? Aha. Já myslel, že se dneska děti už spíš jako plánují, než jako, že to je spontánně. Protože... Tak já jsem v situaci, kdy je to opravdu spontánní a... A necháváte tomu prostě. Tak, ano. Takže kdyby děti bylo 11, tak jako vlastně jako klap. Tak založíme band a klidně. A je to, ano, je to v pohodě, jste s tím vyrovnaná. Tak to máte potom dobrého muže, že to všechno utáhnete. To teda, ano. Tak, ale my tady jsme proto, že vy jste dvě sestry, které na první pohled, jako musím říct sám za sebe, jste zvláštní v tom smyslu, že je bezva, že táhnete za jeden pro vás, máte vlastně, i když jsem vás poslouchal, takové podobné názory. A i to téma dnešní, který je, tak je taky takové spontánní v tom smyslu, že jedna sestra vymyslela, že půjdete sem do televize, vy jste ji v tom podpořila, že prostě prostřednictvím obrazovek vyzvete všechny maminky, babičky, aby se věnovali svým dětem, vnoučatům, aby to tak nějak jakože zafungovalo, tak jak říká vaše sestra, že by vaše maminka si měla uvědomit, že má vnoučátka, že by se o ně měla starat. Tak je to takový jakoby všeobecný obraz, jakože ty maminky nebo babičky už ta jsou jako... Já, jakoby, já to znám, no, že jsou opravdu a s láskou, kdykoliv po ruce. Ale v našem případě teda... Ještě když žil jako náš tatínek, tak to všechno bylo v pořádku a i se těšili a mluvili o tom, jako, že až v budoucnu, tak my rádi a všechno bude. No a když došlo na lámání chleba, tak se... Tak babička jak nefunguje? Chleba dolámal, no. Chleba se dolámal. Tak když jsem se zeptal vaší sestry, kdy byla naposledy u maminky na návštěvě, tak to začalo týdny, skončili jsme měsíci a bylo to možná trošku díl, takže vlastně se jenom ptám. Tak to jsou... Kolika? Půl měsíců, to kolika? No. 6 měsíců. Já tak. Takže maminku nevídáte prostě často? Ještě, že jsou telefony? Vůbec ne. Vůbec. Jste na ní tak vlastně, zanevřeli jako? No, jsme na ní spíš jako i rozlobený, protože nám nechtěla jako odpovídat na to, co se děje, nebo nechtěla nám odpovídat jako... My jsme se ani jako moc nepovídali, my jsme se vždycky už jenom zhádali, když to tak řeknu ošklivě, a ani jsme si jako nepovídali prostě. A můžu vědět teda, jako, co se děje vlastně? Nebo co se stalo?
No tak změnila se, prostě z bílý najednou byla černá a stalo se to, že když ještě žil tatínek, tak si představovali taky kromě toho hlídání dětí, že na ten jejich barák na vesnici, takže tam budeme jezdit. V myšlenkách, jak tam děti budou naše běhat a najednou maminka přišla s tím, no, že barák prodá. Z ničeho nic. Jako dům, kde jste vyrůstali. Přesně tak. No, ale tak je její ten dům, tak. No, je to její, ale vyrůstali jsme tam prostě, jako by ale jistě, no, celou dobu prostě jako se počítalo s tím, že prostě se tam bude jezdit, že my, i my tam můžeme s ní bydlet. Chalupa, že to bude prostě. Hej, ano, a najednou prostě kámen a barák jde pryč, jako ona peníze nepotřebuje a. Jak to víte? Tak třeba, zase, jo, třeba chce si mám něco koupit nebo investovat? Jo, možná na půlku Malediv jedině jako. Ale jsem to úplně nemyslel, ale tak jako. On to rozhodně není potřeba, jo. Maminka má jako peníze. Ruskou ruletu určitě nehraje. A No, je to, vy mluvíte o mamince. Víte, co mě překvapilo? Mě prostě překvapilo na začátku to, že dvě sestry se shodly na tom, že maminka neplní funkci babičky, že se změnila, že prostě se něco děje a nechce vám říci co. Navíc ji tady nechcete, protože to chcete brát jenom jako poselství, což je prostě možná takový fajn experiment. Možná jste vymysleli něco novodobého. V tom smyslu říct mami do kamery, prosím tě, změň se a pojď se starat o naše děti, protože my občas nemáme čas. Neprodávej dům, který je tvůj, ale my jsme si naplánovali teda, že bychom tam rádi jezdili a mami neměň se, protože, a teď mi to odpuste, umřel tatínek, tak bys měla zůstat sedět doma a být smutná. To je ta rovnice? To je to, co jste si jakože představili a vymysleli? To takhle ne, jako prostě to tak. Já jenom říkám, jak to na mě působí. Tak mi to zkuste vysvětlit. No, to by vám musela naše maminka asi vysvětlit, protože. No, to jste tady právě nechtěli, takže protože, když jste tady maminku nechtěli. No, protože tak jako hádat se tady s ní, jako to jako odejdete ještě jako s horším pocitem, než. Ne s tím dobrým, že takhle jí to aspoň zkážete a máte jistotu, že se jistě potom podívá a zamyslí se a to vy očekáváte. A potom vám zatelefonuje, omluví se a řekne, holky, doveste mi děti. To je krásná představa, ano, hej. A nebudu prodávat dům, protože chápu, že by vám bylo líto, že jste tam vyrůstali a já teda budu umývat ty okna v těch dvou patrech. Jo, jenom dostat, ano, to je Ne, počkejte, ale já nejsem maminka, já jenom říkám ty vaše představy. Takhle byste si to představovali. No, krásný, ano, hej. Ten dům, jak jsem pochopil, tak je docela velký. A ta zahrada je ještě větší. A maminka, byť není úplně ve věku, že by se nedokázala o dům postarat nebo o zahradu, bude stárnout. A já jsem tak nějak jako jenom na začátku naznačil, že vy na ní nemáte čas, na to špak, abyste jí pomáhali. Myslíte si, že byste v tom domě, kde jste vyrůstali, aby vám mohl sloužit, šli třeba obě dvě a umývali okna, nebo šli porýt zahradu, nebo posekali trávu? Ale to ne, že nemáme čas, ale jsou situace, kdy prostě, by prostě ta maminka se hodí, aby. Ale aby maminka se vždycky hodí. Má to ošklivě, zní to ošklivě, že maminka se hodí. Ne, já vím, jak to myslíte, hodí. Babička se vždycky hodí. Ano, tak. Tak jako ale to je v pořádku. Ale ona to prostě jako prostě je vyškrtnutá, jako že kdyby nebyla, když to tak řeknu zle. No, ale my bychom měli jako čas tam přijet nebo umít i to okno. Ale nemá čas. Ale muselo by to být něco za něco? Ale to zní taky ošklivě. Já vím, že to zní ošklivě, ale já říkám věci tak, jak zní. Jako, já nechci, aby se vám líbilo to, co vám říkám. Jako zní to ošklivě, ale je to takhle. Mně by jenom stačilo to vysvětlení, proč je najednou všechno jinak. Slyšela jsem, že i ona se změnila jako fyzicky. Tak jste se měla přijet podívat, jestli se změnila fyzicky. No jo, jenže já už říkávají sousedky, já to vím. Ano, hej. Vím. Jenže já už teď žiju v takovém jako strachu zase z té hádky, že to nechcete.
Takže vy než abyste se hádali, tak raději nebudete s maminkou mluvit. Sedíte teďka v televizi, pošlete jí vzkaz, teda milá mami, změň se a tak dál. A budete fakt čekat na ten telefon, že se maminka prostě takhle posype popelem a řekne, holky, já jsem to asi přehnala, asi jsem to udělala špatně a tak dál. No nic, my pro vás máme překvapení. Teďka jste to malinko naznačili, že víte, že se maminka nějakým způsobem změnila. My jsme chtěli slyšet ten druhý pohled. Nebojte, uklidním vás, ne od maminky, ale od jedné paní sousedky. Vy tam, když jste vyrůstali, vy jste tam znali vlastně celou vesnici, že jo? Ano. Líbilo se vám tam vůbec jako v dětství? Tak jo, tak tam jsme se všichni znali a takhle. Jo. Já jsem si vždycky říkal, že se právě děti rádi vrací do těch dob dětství a že se vrací právě i do těch míst, kde vyrůstali, a proto mě překvapuje, že vy nemáte čas tam vůbec přijet. Na tož pak zjistit, že se maminka teda změnila a jako řeknete, že prostě hádka je jedna věc a že kvůli hádkám prostě nemá smysl tam jezdit, aby náhodou vaše duše neutrpěla. A to už je spíš výmluva, jakože nemáme čas. My ten čas bychom měli, ale... A mu se nechce prostě, abyste se nehádat. Jsme a nemyslíte si, že maminku něco trápí nebo že jí něco chybí nebo něco? To si nemyslím, že jí něco chybí, že jí něco trápí. Jak to můžete vědět, může když tam nejste, no? Pardon, ona může být v té situaci jako my, že už je prostě a prostě jo. Ne. Prajcnuta. No tak jestli je tak jako vy, tak bych se nedivil. To tak je. Jste po mamince nebo po tatínkovi? Já se spíš po tátovi. A vy? Já taky si myslím, že po tatínkovi. Tak. Teď je mi hodně líto, že tatínek bohužel už není, ale by došlo třeba k nějaké konfrontaci. Řeknu to jinak, kdyby tatínek žil a nastala takováhle situace, to jste si určitě museli říct několikrát, že jednak by se to nikdy nestalo, kdyby tatínek žil, ale kdyby, tak tatínka byste si sem pozvali, že jo? To by vůbec takováhle situace nebyla, to bychom neměli koho zvát. Jako... Jasně. No tak my jsme vám udělali to překvapení, my jsme vám pozvali jednu dámu, ano. Která je vlastně takovou kamarádkou a sousedkou, paní Kateřinu. Znáte ji? Znáte. Tak, možná si ji už taky nepamatujete. Kateřino, prosím. Dobrý večer. Vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak se posaďte. Tak už se usmívají, už vás poznali, ano. Tak já jsem se bál, že už si opravdu nepamatují, že se vdali a už nikdy na vesnici nepřijeli. Kateřino, já jsem rád, že jste přišla, to za prvé, to je hezký, je to hezký i kvůli těmto dámám. Já furt mám tendenci říkat holkám, protože mě vůbec nepřipadnete jako maminky, musím říct. Ty děti teda musí mít jako, ale vy jste mě teda dostala tím, jako že neplánujete ani nic, tak jako že třeba bude těch dětí hodně. Si holky pamatujete, když byly malí, to je prostě v sousedství běžné a s jejich mámou se vlastně znáte léta. Stále on. Já jsem pozvali z toho důvodu, že bych chtěl i já pochopit, co se u nich v rodině děje, protože já si myslím, že se přesvědčili teďka všichni, co nás poslouchají, že vlastně nevíme ani hlavu, ani patu a pro mě teda ve výsledku je to opravdu jenom tak, jak to vnímám, že dvě dcery se rozhodly, že potřebují babičku a babička na ně prostě nemá z nějakého důvodu čas. A na druhé straně si myslím, že babička, to není povinnost, že musí mít čas. Jste babička, můžu se zeptat? Jsem babička. A máte čas? Mám čas, dělám si ráda čas, mám dceru a syna a oni se vlastně znají, že jo, protože tam vedle sebe vyrůstali a myslím, že spolu strávili spoustu krásných hodin. A svoje děti mám velmi ráda, vnoučata mám velmi ráda, máme krásný vztah a rádi se scházíme. Tak, takže tady je něco špatně. Tady je něco špatně. Já bych chtěl jenom ještě pochopit tu jednu věc, protože ono chtít mít čas, to je vlastně taková dobrovolná věc, která je a asi dámy někde došlo k nějaké chybě, nevím, jestli se to stalo opravdu, a mě nenapadá zatím nic jiného než smrt tatínka, protože někdy se člověk uzavře do sebe, což mohl být případ maminky.
pardon, nebo někdo jí mohl něco namluvit třeba o nás, nebo mohla přičichnout k nějaký vesmírní sektě, nebo někdo jí tu hlavu jako maličko vymlel, jo, a řekl jí třeba něco vlastně nepravdivého. Já vám řeknu něco racionální, možná potkala chlapa. Tak to by bylo krásný, ale... A ten jí třeba donutil, aby ten dům prodala? Donutil, no. No já to schválně říkám, jako já vám říkám, co by mohlo být. A to neznamená, že to je fakt. Jasný. Vy tady mluvíte o nějakých... nevím čem. Ano. No, jestli do toho můžu vstoupit. Kdykoliv, proto jste tady. Tak... Mně to připadá teda velmi zvláštní, protože my jsme si spolu velmi dobře rozuměli, potkávali jsme se téměř denně, měli jsme společné zájmy, protože obě milujeme zahradu a je to tam jak v parku u ní teď tak ne, ale já si myslím, jak bydlíme vedle sebe, tak kdyby se jednalo o muže, takže bych tam nějakého muže viděla, což nevidím, ale mám o ní taky strach, protože se opravdu radikálně změnila, je taková tajemná. Já si myslím ani, že holky, že třeba to není o tom, že by chtěli jenom jako maminku, jako babičku na hlídání, ale tam dochází najednou k situaci, kdy si přestávají rozumět a maminka třeba jejich ani nekomunikuje, přestala komunikovat. S váma taky? Taky. Třeba se domluvíme, že přijdu na kafe. No přijdu a ona není doma. A to se nikdy nestalo dřív. Hmm. Aha. Nebo jsme se domluvili, že uděláme marmeládu jako každý rok, připisujeme jahody, těch jahod máme poměrně hodně, tak co s tím? No, tak já to všechno připravím a volám jí. No a nezvedá telefon a prostě je nedostupná a... A marmeláda nic. A marmeláda. Zkoušela jste se jí zeptat? Protože jedna věc je domluvit se na marmeládu nebo na kafe, druhá věc je, že se pak potkáte a určitě se jí zeptáte, hele, čekala jsem na tebe, nepřišla si, co se děje nebo něco. Vždycky se omluvila, ale nikdy neměla tolik času a asi myslím, že ani neměla chuť na vysvětlování. Jak říkám, připadá mi taková tajemná a ty důvody, okolnosti, těžko říct, muže se tam žádnýho neviděla, ale to neznamená, že žádný muž třeba nevstoupil na scénu. Že? A kdy se s ním viděla naposledy? No, to jsme se potkali asi před měsícem před domem. Tak to já naše sousedy potkávám častěji. No, takže i vy si prostě myslíte, že se... Maminka něco, změnila, něco že se něco děje. Určitě. Tady ty dvě dámy říkaly, že slyšeli, že jejich maminka se změnila i tak nějak jako vizuálně, protože... No, ale dobře, sluší to. Zhubla, změnila image, sluší to. No. Tak jinak se obléká. Abyste neměli co dohánět. To nakonec ještě bude milý na děti. Tak to si myslím, že už nehrozí. Hleda, že by si našla muže s dětma. Tak to je chlapák, určitě, no. Co byste dělali, kdyby si maminka našla novýho muže a ten měl třeba dvě malé děti? No. No furt je to lepší, než to vesmírní, co jste to říkala? Vesmírná sekta, no. Jo, vesmírná sekta. Dneska to lítá po světě hodně. No. Tomu nerozumím, ale budiš, tak třeba máte svou zkušenost. Ale teď vážně, jako já jsem položil otázku. Co byste dělali, kdyby si maminka našla mladšího muže a ten měl dvě malé děti? Co to je mladšího muže? No třeba o 20 let. To už bych si řekla, že už se máma zbláznila. Proč? Jo, a tím si kompenzuje vlastně jakoby ty vnoučata jako od nás. No, protože se stará o děti svého partnera. To je rozumný vysvětlení, ano. Ne, ale to tak... není vysvětlení, to je úvaha, pozor. Ale pozor. Dobře, rozumná, tak tu bych brala. Ale aspoň nějaká, ano, fajn. Ale to bych je tam viděla, ale... že jo? Tak třeba zatím dojíždí ona k ním, že jo? Protože jsou třeba děti malé, já už teďka fabuluju samozřejmě. To už říkám, já vás chci vyděsit třeba trošku. No, chlap bez dětí, vsázím. Myslíte si? A proč jste se maminky na to nezeptali, jestli nemá nějakýho chlapa? No, než došlo, jako než
než já jsem se chtěla zeptat, a než došlo k té otázce, tak už jsme prostě vybouchli a... Vy jste fakt tak výbušný, jako že... Ne, to vůbec ne. Ale to už asi bylo, že maminka cítila, ať už se zeptáme na cokoliv, tak... Taková averze vlastně. No. Prostě to napětí i po tom drátě prostě funguje. Řekněte mi, já vím, že děti jsou malé a třeba Šimon má 2 roky, ten z toho ještě nemá moc rozum, ale ty starší, ať už vezmu teda 4letou, 7letou, ty se přece na babičku ptají. Jak jim to vysvětlujete, že babička není? Tak u nás funguje jako i druhá babička, naštěstí. No a když jako došlo už k tomu, jako že a pojedeme i k druhý babičce, no, tak jsme to jako vlastně zakamuflovali, že naštěstí jako... Je nemocná. Ne, že jedeme pořád k té jedné babičce a že... Že příště pojedete. No, že jsme ji vtělili jakoby do té druhé, ale pořád to byla jedna, no. Jasně. Prostě oblbnou děti. Jsou malý, ale je to, ano, oblbnutí, hej. Mhm. No a vy raději nemluvíte, protože vy to ani nevysvětlujete, to jsem takhle pochopil. Radši. No. Vždycky přejdete, babička nemá čas a tím to končí. Ale taky vám to hrozně líto, jako... A tak já neříkám, že to je člověku, nebo že to není člověku líto, to v žádném případě vůbec. Ale víte, mě vždycky malinko mrzí to, že některé věci si lidé fakt nedokáží říct doma. A priori se hned musí pohádat. Hmm. A vy jste toho teda jasným důkazem, že vlastně nenajdete tu společnou řeč. Ale my jsme spolu měli výborný vztah, nebyl žádný problém, aby nebyl ničím narušení a stejně něco se děje. Něco to ano, děje. Ale vemte si, když by za váma jezdili vaše děti, kdyby se něco dělo s váma, tak asi nebudete očekávat to, že se pohádáte s dětmi, ale budete se snažit to buď to kamuflovat natolik, aby nikdo nic nepoznal, a nebo teda víte, že dřív nebo později o tom musíte začít mluvit. To ano. Asi vylučujeme věc, která by mohla pramenit ze smutku po tatínkovi, protože jestli se maminka změnila, tak jak říká Kateřina, tak asi pochopila, že ten život musí jít dál spíš. Já teda se přiznám, že jsem hrozně zvědavej, jak maminka teď vypadá. Škoda, že tady nemáte žádnou fotku. Já bych se za ní nejraději jako rozjel, protože já jsem viděl jenom tu fotku, co máte vy, takovou tu, jak to mi odpuste s tím šátkem a v té zástěře a opravdu, jak to čistila nějakou zeleninu nebo něco takového. Typická, no, jak... Já si ji neumím představit, tak jak říká teďka. To byste byli překvapený, holky. Tak by bylo, máte důvod právě k tomu třeba tam zajet. Zajet, abyste maminku viděli. Chápete to, že pozvali sami sebe? My jsme teda pozvali vás a maminku pozvat nechtěli, aby si to vyříkali? No, je to trošku pokrytecký možná, ale když na druhou stranu chápu, že se bojí, co se dozví, nebo že se bojí, co by se dozvěděli třeba eventuálně, že? No, ale to se dozví stejně, protože jestliže to odvysíláme, tak maminka prostě buď zvedne telefon, nebo s váma už nikdy nepromluví. A to, co člověk neví, tak se toho asi bojí podvědomě, no. Vy dvě, když se navštěvujete, tak spolu rozebíráte určitě zleva zprava všechny možnosti, všechny situace, které jsou. A teď chci slyšet ne o nějaké sektě, o ničem takovým racionálně. Padlo něco, co bylo racionálního, co vás napadlo, že se může s maminkou dít, že vás to trápí, štve, něco, co je takového, že se to bojíte vyslovit? Já jsem narazil na tatínka, narazil jsem na zdraví, což asi tady ty věci vylučujeme. Tak určitě ty hádky, prostě když jsme takhle jako jezdívali za tou maminkou, prostě jak byly vždycky jakoby jen hádky. Jen hádky. Jen prostě to... A upřímně, kdo je vyvolal? Maminka nebo vy? Tak obě dvě. No našima otázkama a jakoby radama, co by měla jako dělat, když vlastně už byla sama, tak jestli toho bylo prostě na ní moc v rámci jakoby toho smutku a do toho nějaký rady a možná ona potřebovala úplně něco jiného, než jenom radit. Kamilo, a nebylo to, promiňte, taky třeba to, jako, že když vám maminka řekla, že chce prodat dům, tak jste na ní prostě vyjeli a pohádali jste se skrz majetek, skrz peníze? To nebylo, ne. No tak vy jste tady říkala takový to, a teď chce prodat dům.
A teď jste se tady obě teda tak nějak jako euforicky opravdu zhostili toho, ale to je naše dětství a tam my jsme jezdili a my jsme si to takhle jako plánovali. Ale to jste si plánovali všechno vy a předtím si to plánovala maminka s tatínkem. No ale mluvili jsme o tom, že ještě tatínek žil jako všichni dohromady, jako jsme žili. Ale to se změnilo, bohužel. No a právě jako kdo to změnil, nebo prostě... Teda teď mě napadlo, že vlastně jednou podotkla, když jsme ještě se potkávali, že jednou podotkla něco v tom stylu, že by děti jí nejradši ten život nalajnovali tak, aby jim to vyhovovalo. Tak co byste dělala vy, kdyby vám vaše děti nalajnovali život tak, aby to vyhovovalo jim? Nenechala bych si ho nalajnovat. Kdybych měla pocit, že to není to správný, že já mám o tom svém životě jinou představu, tak bych se nenechala. Jasně. Jste tady rádi? Jo. Nelitujete toho, že jste to napsala, že jste tady, že tady sedíte? Ne, nelituju toho. Fakt ne. Těšíte se na to, až se to odvysílá, maminka to uvidí? Jo, tak jak to vidí. Jste zvědaví na tu její reakci? No. Asi očekávám hlavně to rozuzlení. Co z toho bude? No budete si ještě muset pár dnů počkat, protože my to samozřejmě natáčíme, potom trvá zhruba týden, než se to odvysílá. Takže máte ještě týden čas přemýšlet. Žít v těch bludných představách svých. A já jsem vás ještě nahlodal takovýma různýma cestičkama. Mladý muž, dvě malé děti. Vystrašil. Vystrašil? Ano. Tak vás teďka vyděsím. Že vaše maminka je tady. Ne. My se tak někdy mstíme. A děláme trošku něco jiného, než si přejí naši hosté. Ale budete to mít za pár, budete to vědět hned. Skoro hned. Paní Marie, prosím. Dobrý večer. Sestry Lucie a Kamila jsou naštvané na svou matku, která se vůbec nechová jako babička. To není povinnost, že musí mít čas. Zní to ošklivě, ne, že já vím, jak to myslíte. Hodí. Babička se vždycky hodí. Ano, to je, tak jako ale... to je v pořádku. Ale ona to prostě jako prostě je vyškrtnutá, jako že kdyby nebyla, když to tak řeknu zle. Nemá čas hlídat vnoučata, nestará se o život vlastní rodiny, dokonce i prodává rodný dům. A najednou prostě kámen a barák jde pryč, jako ona peníze nepotřebuje a... Jak to víte? Maminka má jako peníze. Mají oni její dcery strach? Nebo jsou jen vypočítavé? Zhubla. Změnila image, sluší to. Co byste dělali, kdyby si maminka našla mladšího muže a ten měl dvě malé děti? Co to je mladšího muže? No třeba o 20 let. To už bych si řekla, že už se z máma zbláznila. Proč? Jo, a tím si kompenzuje vlastně jakoby ty vnoučata. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Dobrý večer. Kdybyste ji nahoru nepoznali, to je vaše maminka. Neuvěřitelný. No. Maruško, já se přiznám, já se musím usmívat, protože já když jsem viděl tu fotku, já jsem si myslel, že ta fotka v té zástěře s tím šátkem byla zinscenovaná. A vy jste mi říkala, že to bylo naprosto normální takhle. Bejvalo. Můžu vyvrátit hned první věc. Máte novýho muže? Ne. Takže nemáte žádného muže s dvouma malýma dětma, tak to jenom, aby nebyli vyděšený. Tak to jsem vás chtěl uklidnit. Ten váš dům chcete prodat? Ano. Chcete. Tak teďka mi jenom řekněte ty vaše dvě cácorky. A tři vnoučata. Vy se prý doma pořád hádáte? Když teda jste se viděli, to pořád znamená roka půl zpátky. Abych to jenom řekl na pravou, uvedl na pravou míru. Tak, roka půl, co jste u maminky byli, což je hrozně dlouhá doba. Tak. Je to smutný. Je to smutný. Ano. Co vás nejvíc štvalo na tom životě? A já se ptám úmyslně, protože se ptám i na to, co jste si musela projít. Když člověk přijde u milovaného muže a zůstane sám ve velkém domě s velkou zahradou. No, prostě nechtěla jsem už v tom baraku zůstat, protože... To na vás padalo. Po té době, co jsem byla s manželem, tak jako
jsem chtěla změnit, jako naplánovat si změnu teda nějakou. A ten barák prodat, abych začala nějaký nový život někde jinde. Sama. Sama. Jste mi řekla takovou hezkou větu a tu si pamatujte, že vaše maminka vnoučata miluje, ale chce si jich užívat jako babička, ale nechce suplovat roli maminky. Že vychovala dvě dcery a to jí stačilo. A já jí musím dát za pravdu. A ono to, myslím, patří i pro Kateřinu, protože Kateřina maminku v tomto duchu pochopí. Můžu se jenom zeptat, proč se Marie, já se omlouvám, že už o tom začnu, rozhodla, že začne jezdit do Prahy a že se chce přestěhovat do Prahy? No, něco jsem si tam zařizovala a... A ono to ku podivu vyšlo. Vyšlo. Ještě jim to neřekne. Měla čas na vnoučata. Ještě jim to neřekneme, budeme je napínat, jo, schválně. Ať jsou nervózní. A potom vlastně bude záležet na dohodě a já si ten čas udělám na ty vnoučata. Mm-hmm. To je pravda. A ráda. Jste se prý vždycky pohádali, což už jsme si říkali, a bylo to z toho důvodu, že holky vlastně očekávaly tu babičku v té zástěře. No, ale to už nebude. Já chci žít trošku jinak a lépe. A myslím, že ten čas tam bude i na ty vnoučata potom, až se to usadí všechno a bude to v pohodě. Já se tak potutelně usmívám, protože on je hrozně hezký, holky, jak já vlastně vím, co vám maminka chce říct, proto je vlastně taky tady. A já si to užívám, musím říct teďka naprosto zlomyslně, fakt. Je to trošku proti vám, no. Ne, já vám rozumím, taky bych si to asi užívala. Tak, fakt si to užívám. Jak dvě děti prostě myslí na sebe a nemyslí na tu mámu a máma jim prostě úplně vypálí rybník, jako tak. Tak, Marie, proč jste jezdila do té Prahy? Našla jsem si tam práci jako redaktorka modního časopisu. A protože jsem čekala, jestli mě přijmou, tak jsem o tom mlčela a jsem přijata a proto prodávám barák, abych mohla koupit byt v Praze a pak už bude čas i na vnoučata. To si myslím, že je docela hezký rozhodnutí maminky vzít život do svých rukou. To, co se mi na tom ale líbí jako ze všeho nejvíc, já vám to přeju, tu práci. Samozřejmě jste si prošla fakt takovým konkurzem, který je nelehký tady v té branži. A mně se na tom strašně líbí, že vy se budete věnovat vlastně ženám vašeho věku, aby vlastně neházeli tu flintu do žita a aby se věnovali sami sobě a pořád žili. A abych nemyslela a netruchlila jenom. Se šátkem na hlavě. Na tu. Tak to ti gratuluju a přeju ti to. Holky, aspoň máte inspiraci. To teda. Je to lepší než vesmírná sekta. To se vám takhle... A už se těším, že budeme zase rodina jako dřív a prostě myslím si, nějaký víkendy určitě volný budou. No, ale Kateřina, já si to neodpustím, tak vy taky musíte jako koukat, byť vy víte, že se změnila, vy jste ji viděla, alespoň, což pro holky musí být teďka úplně jako... Fakt vesmír. Chápete jí? To. Chápete? Chápu. Chápete? Chápu. Tak já si myslím, že teďka, když je to všechno vyjasnění, takže když víte... Takže odpustíte teď. Jo. No, jistě, že jo. Jo. Jak se culej, to je dobrý. Oni ví, že mají zpátky babičku a hlavně jste jim slíbila to nejdůležitější, budete mít čas na vnoučata. To je to, co je zajímá teďka nejvíc asi. Maminka říkala o víkendech. Jenom tak, abyste věděli, že to nebude pondělí až neděle, ale maminka bude chodit do práce, takže prostě o víkendech. Jo, to jste řekl tak direktivně, jakože... Ne jindy. Tak, no, tak jako možná si někdy jindy najde čas, ale já to jenom uvádím rovnou na pravou míru, aby si nemysleli, že zase nastane ta chvíle, kterou vy jste si bohužel naplánovali asi, že
maminka dělá takový ten full service ke svým vnoučatům. Tak co, jak vám je? Já jsem šťastná, že teda, že prostě víme, jak to je a konečně, a obdivuju tě, konečně. Protože jsi hrozně silná žena tím pádem a já bych to asi nedokázala v takovýhle jakoby chvíli, kdy asi bych dál truchlila. Změnu jsem potřebovala. Jsi fakt silná a jsi pro mě tím vzorem akorát. No, máte inspiraci ve své mamince. Sluší vám to a přeju vám hodně štěstí. A tam, kde se začíná nový život, tak, a to mi říkala jednou jedna moje dobrá známá, že se má začít ze vším všudy. To znamená, že by bylo fajn třeba si najít i nějakého... A partnera. Ano, teď jsem chtěl říct dědečka, no. Tak ve vašem případě nevím. Mějte se hezky. Jste naštvaná, že máma přišla? Ne, nejsem naštvaná. Ne, ne. Jste ráda. A vidíte, jo. Ani se nehádáte. Ona se rozšoupne. Mějte se hezky, Kateřino. Děkujem. Kateřino, děkuji. Děkuji, mějte se hezky. Dneska to dopadlo, myslím si, dobře. A i když jsme si do toho trošku s kolegy namočili prsty, aby jsme udělali takový kalkul, takové překvapení, tak si myslím, že to vyšlo bez zbytku i bez, jak jste to říkala, vesmírná, co si nevím, sekta. Mějte se hezky.